Říká se, že se tu toulá nějaký chlap z Plání a zabíjí vlastní potomky. Že se vrátil vyčistit zemi od svýho plemene. Má prej kolt s rukojetí ze slonoviny. Asi takovej, jako máš ty. Urania uvádí. Kolik žití to je? 16. Odkud znáte mámu? Není tvoje. Ale je. Prý tě šajeni prokleli, že zemřeš rukou svýho syna. Tohle neudělal amatér. A ještě mi sebral mýho Gatlinga. Víš, kde je pan ředitel? On zabíjel. Já ho porodila. Řekni mi o svým klukovi. Nech ho být. Hledáme chlapa, co se tu potuluje. Zabíjí svoje děti. Kde pak je to, dvojče? Jak se jmenuje? Žádný není. Máš špatné informace. Nevíš, co se chystá. Městem projeli mladíci. Zajímá mě, kam jeli. Sem přichází spousta lidí. Budete mít krev na rukou. Kdo to byl? Tvůj otec. Musíš pryč z města. Hledá tě. Nemám z něj strach. Víš, kde je můj otec? Jo, to vím. Musíš mi něco slíbit. A co? Že ho zabiješ. Poslední syn. Sledujte zdarma na YouTubovém kanále Urania. Jsi můj fanoušek. Bez tebe nejsem nic. Hunter Dunbar. Los Angeles. Přezdívám mu město lhářů. Ale já mám co říkat. Taky tady žiju. Tohle místo z vás vysaje život. Některý lidi se seberou po tom, co dostanou nakládačku. Jiným vyplivne motor jak starýmu kombíku. Můžete se pokoušet oddálit nevyhnutelný. Jenže všechno se jednou vyčerpá. I lidský odhodlání. Ale Moose, ten je nezlomnej.
Čau, Erone. Sladký můz. Žádné dlouhé řeči. Chci kadit. Tak, co je nového? Nic, až na to, že mi drž kde šlefotěj zboží a pak si ho snaží sehnat levnějc na eBay. Chceš vědět, co u mě? Podepsal se ti Martin Sheen na plakát za Padákova? Ne. Večer jdu na party s Hunterem Dunbarem. Vážně? Jo. S Dunbarem? Jo. Jak je to možný? Byl jsem pozván na party tvůrců pátečního zabijáka. Někdo tady míří ke hvězdám. Přeju ti to. Ale já budu mít Dunbarových autogramů mraky. Skutečně? Jak pak to? Přijde sem ke mně. Ty to nevíš, seš přece mus. Co? Zítra podepisuje svou novou knížku. Co? Či? Proč mi neřekl, že se tady něco takového chystá? Zrovna se to upeklo. Co jsem měl dělat? Zavolat ti na moped? Počkej, podepisuje cokoliv, nebo jen tu knížku? Jenom tu knížku. Ale musíš ji koupit tady a musíš k ní mít účtenku. Jsem na to pes. Mám doma pár vzácných věciček, ale potřebuju opravdickou bombu. Už si zvodnes skoro všechno, co tady máme. Byly tu ještě plakáty k řezbáři 1, 2 a 4, 3 mi nějaká svině šlohla. Britská četa ve vlaku duchu. Ty jsi ale idiot. Vlak duchů je moc provařenej. Já potřebuju něco zapamatovatelného. Nepřeslech jsem se. Ten idiot má pořád touhle vestu. Z vesmírných upírů. Je pořád za 800 babek? Víš, tahle vesta nikdy nebude ve tvých finančních možnostech. Něco myslev. Vzpomeň si, kolikrát jsem už tady u tebe byl a cpal své těžce vydělané peníze do téhle divné pokladny. A kolikrát jsme už spolu vedli tenhle rozhovor? Můžu ti dát $300, víc fakt nemám. Prodej mi tu vestu, prosím. Prosím. Netuším, proč je pro mě tak těžký říkat ti ne, musí. Chci tvých 300 babek a chci je mít do konce tohohle roku. Rozkaz. Tak si ji teda vem. A nezapomeň na ten zítřek. Bože můj. Musí, oblíkáš se ji v obráceně. Já vím. Fanatik.
Co mu mám říct? Je mi velkou ctí, pane Dunbare. Zkus to líp. Tak jo, je mi velkou ctí, pane Dunbare. Mám všechny vaše kazety a DVDčka. Tohle mu říká každý. Řekni něco. Řekni něco jiného. Řekni něco. Ne, měl bych mu říct. Tohle se mu bude líbit. Byl jste báječný v zabijácích upírů. Vážně vám mám říkat křestním jménem? Fajn, Huntere. Tohle je moc vzácná košile, ale vím, kde se dá koupit. Ale už je tam nebudou mít. Budu se mu líbit? Budu se mu líbit! Částečně na tom nesu vinu i já. Chtěla jsem prostě být za dobrou kámošku. Čau, Musy. Promiň, že jdu pozdě. Co tě tak zdrželo, Leo? Čekám tady snad celou věčnost. Já vím. Měl jsem 100 chutí odejít. Promiň, omlouvám se. Dobře. Jo? Ta párty se stejně teprve rozjíždí. Máš ty kleště? Jo. Nůžky, kámo? Řekla jsem pákový kleště. Když já nevím, co to je. To jsi nemohl zajít do železářství? Dunbar ti snad za trochu námahy stojí, nebo ne? To rozhodně. Ocení mou košili? Je to má nejlepší hororová. Bude se mu líbit? Jo, určitě bude. Víš co? Uděláme to pěkně po staru. Ty si vylezeš sem. Spojím ruce, ty se zapřeš nohou, chytneš se nahoře a pak se překulíš na druhou stranu. Tak jo. Teď. 1, 2, 3. Jen Danku. Je to moc. Proboha, Musy, není ti nic? Nejsem v pořádku? Nevím, ale zníš tak. A co moje košile? Té se určitě nic nestalo. Tohle nebyl dobrý nápad. Běž si k Hunterovi pro podpis a vypadni, jo? Zdravím, něco k pití, pane? Čím posloužím? Dáte mi jahodový koktejl se zmrzlinou, prosím. Mléčné koktejly nevedeme, ale můžete si dát alkoholický nebo jen sodu. Ne, díky. Nemám chuť. Můžu mít otázku? Jistě. Je tady Hunter Dunbar? Kdo? Hunter Dun... Promiňte, Amando. Promiňte, Amando. Ahoj. Jak se vám tu líbí? Jsem nadšená, děkuji. A vám? Půjde to. Děkuji za optání. Váš film je úžasný a vy budete úžasná v něm. Děkuji, to je moc milé. Pěkná košile. Je jediná na světě. Jsem váš fanoušek, Amando. Odvedla jste slušnou práci v minutách a dnech a jste velmi dobrá v zabij nebo zemři. Měla byste točit víc hororů, Amando. Ano. Jste výborná přeživší. Máte úžasný přehled. Ano. Víte, kde bych našel Huntera Dunbara? Huntera? Popravdě myslím, že Hunter je právě na školní besídce svého syna. Víte, Hunterovi děti považují svého tátu za skutečného akčního hrdinu. Skvělé! Sem se nic nosit nesmí. Já chci jen, Musím aby se vás mi Amanda požádat, podepsala. Musím vás požádat. Tak počkejte, až se mi podepíše. To by stačilo. Pojďte, Nechte mě! Nedovolte, aby mě vyvedl. Jsem váš fandát, jsem její fanoušek. Přestaňte! Dobře. Tak dost! Ano.
Tak dost! Přišel jsem za Hunterem Dunbarem! Leo! Leo! Pojďte. Leo! Kde je to? Otevři. Chtěl jsem jenom autogram. Otevři musí. Riskovala jsem kvůli tobě. Kvůli tomu tvýmu pitomýmu dětinskému koníčku sbírání autogramu a takhle se mi za to odvděčíš? Že řádíš jako maniak? Maniak je skvělý film. Nemyslím ten remake, ten se přeceňuje. Mám radši ten... Neodváděj řeči jinam. Za to může Amanda. Nechala mě vyvést, Leo. Chovala se tam jako primadona. Ale na tom přece nezáleží, musí. Já musím platit nájem a tenhle foťák mi vydělává. Jestli to nehodláš respektovat, tak už pro tebe nehnu ani prstem. Hunter Dunbar tam včera ani nebyl. Slíbila jsi mi, že tam bude, Leo. Nikdy na mě nezvyšuj hlas. Nesluší ti to. Můžu si dělat, co chci. Nejsi moje máma. To bylo fakt legrační. Pitomost. Pitomost! Nazárek, vítejte v Hollywoodu. Vítejte v Hollywoodu, kde plní se všechny sny. Místo, kde plní se všechny sny. Plní se všechny sny. London Bridge je zrovna tamhle. Je tamhle. Beatles jsou tu. Beatles jsou tu. Beatles. Ahoj, Tracy. Ahoj, Tracy. Jack rozparovač. Zdravím, LA! Jsem první multimediální bavič bulváru a extrémní performer. Jehož udivující kousky budete sledovat se zatajeným dechem. Jmenuju se Todd, ale lidi mi říkají božský Todd, víte? A teď vás ohromím. Jasný, vy všichni jste přišli na parádní show, že? A ještě než vám dokážu, že jsem ten nejdrsnější iluzionista tohohle bulváru, poprosím nějakýho odvážlivce, aby ověřil, že tenhle hřebík není žádná atrapa. Není to královna? Tak jste to viděli. Je pravej a tvrdý. Tak jo. Oh yeah! Tohle fakt miluju. Tak do toho vytáhněte prachy a házejte je do těch kmelíků. No tak, nestyďte se. A to je ono a další. Házejte, no tak, tohle nikde jinde neuvidíte. Jen v ulicích Hollywoodu. Dolary sem, baby. Woo! Taková almužna? Máš s tím problém? Jo, tak to uděláme jinak, ty nevděčnej Já dělám všechnu sráči. nebezpečnou práci. Sipni, slime. Vážně? Ha? Jo, to jo, myslíš jdi se vážně? vodnout. Tak hodně štěstí, ty Běž se nenažraná vybrečet svině. k mamince. Debile Cípni. jeden. Idiot. Do prdele, hej, musí, kámo, omlouvám se za slima, občas se chová jako Musím mít to kretén. jde. Mám se setkat s Hunterem Dunbarem. S Hunterem Dunbarem? S Hunterem Dunbarem! S nejlepším hercem na téhle planetě. Tak proč nás neseznámíš, Musy? Osobně ho ještě neznám. Dobře, to jde. necháme to na pozdějc, ale teď mám pro tebe návrh, Musy. Slim a já už nejsme parťáci a já bych rád, abys to vzal po něm, abys byl můj parťák, ty. To já nechci. Počkej, nic na tom není. Všechnu těžkou práci dělám já, zhypnotizuju davy a ty jen vybereš pár kapes. To já nechci, to jde. Nemáš úctu k bulevardu ani ke svým fanouškům. A já lidi neokrádám. Cože, lidi?
To nejsou lidi, musí, jen podělaný turisti! Musí. Nejdu pozdě, že ne? Kde se to Nejdu voláš? pozdě, že ne? Ne, jen klid, protáhnu tě dopředu. Máš tu vestu? Jo, jasně, že mám. Dobře, tak Podepíše mi? musí. Podepíše Musí, mi? Tak, stoupni si sem. Dobře. Dávej pozor. Pardon. Sakr. Mám vlastní fixy. Skvělé, fajn. Můžu vám je půjčit? Bezva. Jak se jmenujete? Jsem Alex. Alex? Ano, Alex. Pro Alex. Hodně štěstí. Fajn. A je to... Díky. Díky, děkuju. Děkuju, Těšilo pěkný mě. den. Mějte se. Pane Dunbare, Ano? vzadu čeká nějaká Brenda, prý s vámi potřebuje mluvit. Říká, že je to důležité. Dobře. Jasně. Fajn, je to tímhle směrem. Promiňte. Cože? Erone, on odchází. Podepíše se mi? Musí. Erone, on odchází. Musí jen klid. Podepíše se mi? Jistě, že podepíše. Čau, kámo. Co tady děláš? Zapomněl si, že mám dneska schůzku a že máš hlídat Dannyho? Dneska? Pane Dunbare? Popletl jsem Pane to. Dunbare, byl jsem právě na řadě, asi jste No zapomněl. tak, uklidněte se, ano? Uklidněte se. Uklidníme. Chvilku strpení, ano? Uklidním. Ano? Děkuju, pane Dunbare. Myslela se, že bych si ho vzal sem? Nemůžu. Ale, dobře, jasně. Já zvoral jsem Tom, promiň. Jo. Hodně ti na tom záleží. Je to vidět. Víš co? Zítra ti zavolám a ty mi řekneš všechno, co mi potřebuješ říct. Dostaneš to ze sebe, ano? Meleš hrozný sračky, Huntere. Ale jsi skvělej herec. Máš půl hoďky. Sakra. Jsem na vaší straně. Jste nejlepší, pane Dunbare, nejlepší. Zapracuj na slušným chování, kámo. Promiňte, pane Dunbare, ale mám všechny vaše kazety, všechna DVDčka a jste vážně skvělý ve Válečníkovi a já jsem nechtěl přijít o váš Jsi autogram. to správně, ale pro dnešek končí. Počkejte, až uvidíte, co jsem přinesl. To je z vesmírných upírů. A co podpis na ksicht mou pěstí? Ten by sis odsud vážně odnést nechtěl, věř mi. Věřím. Můžu mít otázku? Mhm. Jak hledáte ty domy celebrit? Jak je hledáte? Proč se na to ptáš? Je to obtížné? Je obtížné zjistit, kde ti lidé bydlí? No, někdy to bývá trochu fuška, ale máme svý finty. Myslíš, že by bylo obtížné najít dům Huntera Dunbara? Nenapadá mě jediný důvod, proč bys měl zrovna ty vědět, kde Hunter Dunbar bydlí. Já jsem chtěl vědět, jak moc je úspěšný. Dobře, fajn. Když chci pořídit kompromitující snímek střízlivějící celebrity v županu po noci v domě jiné celebrity, používám šikovnou apku Hvězdná mapa. Hvězdná mapa? Jo. Vypadá takhle. Ježkovi kukadle. Paráda, co? To je fakt pravda? Jo. Občas se stane, že adresa nesedí, ale nějakou celebritu vždycky načapáš, protože tam bydlej všechny. Ať je tam kdo chce, já si vydělám. Tak jo. Stáhnu si ji. Počkej, Musy. Chci,
abys mi něco slíbil. Musíš být opatrný. Nechci, aby tě nakonec obvinili ze stalkingu. Tak smíchu. Nejsem idiot. Ne, já vím, že nejsi. Dobře, vezmi si jednu. Jednu? Jo. Díky. Mám tě ráda, Musy. Mám tě rád. Leo, zvedni to, zvedni to, zvedni to! Zvedni to! Halo? Leo! Děkuju, moc krát ti děkuju! Uklidni se. Za co mi děkuješ? Ta aplikace je úžasná, fakt úžasná. Dům Bena Afflecka. Viděl jsem ho, je tak veliký. Věděla jsi, že má 2 bazény a že s Lenkou bydlí 4 hodiny ode mě. 4 hodiny, to jsme sousedi. A Jamie Lee Curtisová má velkou zahradu, obrovskou, Leo. Dobře, Musy. Ale nezapomeň na to, co jsem ti řekla. Neboj se, žádný strach. No nic, končím, musím běžet, už musím. Drahý pane Dunbar, píšu vám, protože jste pro mě velmi důležitý. Setkali jsme se v tom obchodě s knihami a plakáty. Dal jste mi jasně najevo, že vás obtěžuji a to je to poslední, co bych si přál. Viděl jsem všechny vaše filmy. Strašně moc je miluju. Ale čekal jsem přes hodinu ve frontě na to, abych se s vámi setkal a vy jste ani nenašel čas, abyste se mi podepsal. Dokonce jsem utratil všechny peníze za vaši vestu. Jo, jasně, tu vestu mu tam nakreslím. Prosím, nelitujte času na to ukázat svým fanouškům, že vám na nich záleží. Bez nás nejste nic. Nechám to tam. PS. Podepíšete mi prosím tu vestu a přidáte si mě do přátel. S pozdravem. Mus. 2845. 2845. 28. Tady. Hej! Hej. Přejete si? Danny, počkej na mě v domě. Zatím můžeš zapnout Xbox. Já přijdu, jo? Ahoj, Danny. Ahoj, Danny. Nevím, proč obcházíš můj barák jak hluchoněmý úchyl, ale doporučuju ti, abys vypadl. Chceš potíže? To nechci. Ten dopis je pro vás. Dopis. Napsal jsi mi dopis? Sem dopisy nechodí. Hele, kámo, nevím, jak jsi mi vyčmuchal, ale už tě tady nechci nikdy vidět. Rozuměl jsi mi, jasný? Chci jen váš podpis, pane Dunbare. Sbírám autogramy a přinesl jsem vaši vestu ze zabijáku upíru za $300. Vidíte? Co seš zač? Bláznivý lovec autogramů, co mi nedá pokoj? Nemůžeš jen tak přijít čmuchat na můj pozemek! Chceš můj autogram? Dušku. Díky. Tak, já se ti podepíšu. Jo? Tady máš můj autogram.
Říká se, že člověk by se neměl setkat se svým hrdinou. Ale v samotném setkání problém není. Jen nesmíte přistoupit moc blízko. Protože pak uvidíte, co se skrývá pod maskou. To je hranice, kterou není radno překračovat. Ahoj, chlapečku. Chtěl by se mnou vyfotografovat? Byl tady můj kámoš Dave. Já ve skutečnosti nejsem z Londýna. Mnoho lidí si myslí, že jsem, ale nejsem. Na toho, jo. Tak se mi to líbí. Vidím, že se vyznáte. To ano. Ale ne jako tamhle tot. Není to Bůh, to jsou jen řeči. Nemá úctu k Hollywoodu. Já mám úctu k Hollywoodu. Jo. Věrná láska. Jsi fakt dobrý. Moc dobrý. Kde to mám? Děkuju. Nezapomeňte na muzeum voskových figurín. Nezatýkejte mě, strážníku, já to nebyl. Ne, přísahám, nevěděl jsem, že je ještě pod zákonem. Nevěděl to. Co tady děláš, musy? Přišel jsi na slušný prachy? Ne, jde to pomalu. No, pomalu? Tomuhle říkáš pomalu? Koukej, já tomu říkám zlatý důl. Trocha falešný krve, starý filmový trik. Máš rád filmy? Tak se to dělá. Pojď, brácho, jdem slavit. Dostaneš odměnu, Slime, zasloužíš si. Já myslím, že si ji zaslouží i on. Chtěl bys si vybrat svou odměnu? Já myslím, že na to třel, to bys fakt kurva měl, Zkusme si odměnu z mýho ptáka. Jo, páni, bože. Když jsem světej, jako by všechny ty prachy pršely z nebe přímo do mý kapsy. Proč okrádáte lidi? Proč okrádáte lidi? Brzdi, Proč co to okrádáte lidi? Okrádání? Jaký okrádání? Nevíš nic. A tak to taky zůstane. Hej, přestaň ho prudit, pochop. On se tady taky může strhat, že jo? Jenom to dělá trochu jinak než my. No řekni, kámo. Nějaký problém, pánové? Kde pak? Jen se tu bavíme o podvodnících, Dicku. Nechte toho člověka na pokoji. A koukejte, odsaď hned vypadnout. Papá, musí. Budu tě sledovat, musí. To od tebe nebylo hezký. Fakt ne. Proč těm grázlům dovolíš, aby s tebou tak zametali? Jen blbnuli. Jsi dobrý chlap, musí. Neměl by se zahazovat s takovejma. Jen blbnuli. Nesmíš si nechat pořád srát na hlavu. Jednou se budeš muset naučit bránit, musí. Naučit se oplácet stejnou mincí. Jasný? Spěchám. Už musím jít. Netuším, proč se Mus do domu toho muže vracel, ale znáte to. Když člověk objeví krabici se sušenkama, těžko odolává pokušení chodit si pro další. Zvládl jsem to. Zvládl. Proč je Hunter Dumba nechal umřít? Hej!
Vypadněte! Vypadněte odsud! Co to děláš? Chceš, abych dostala infarkt? To nechci. Nemůžeš se k lidem takhle plížit. Fotila jsem Hola, jak vychází z baru Ert. Hrozný bar, nemají koktejly. Jo, tvůj nejlepší kámoš odtamtud před chvílí vyšel se slečnou Titlovou a ta mi dala vydělat na průhlednou blůzku bez šprndy. Zvláštní, že mluvíš o Dunbarovi. Právě jsem byl u něj doma. To je vtip, že jo? Ne. Použil jsem tu aplikaci, o který jsi mi říkala. Přivedla mě přímo k němu. A k jeho kytkám. A měl by se o ně líp starat. Neřekla jsem ti musy a ti používáš. Řekla. Neřekla. Řekla. Ne, neřekla. Řekla. Neřekla jsem ti to, neřekla. Řekla jsem ti o ní, protože jsi velký filmový fanda, který ho zajímá, kde žijou hvězdy. Lío. Nemůžeš takhle narušovat něčí soukromí, Nejsem v chápeš? žádném maléru. Jen jsem mu u domu nechal dopis, nic víc. Musy, tohle je fakt zlý. Nechápu, proč se takhle chováš. Myslel jsem, že budeš mít radost. Cože? Nikdy bych ti nepomáhala, kdybych tušila, že se změníš ve stalkera. Nejsem žádný stalker, jsem fanoušek, Lío. Ty bys to měla vědět ze všech nejlíp. Ty jsi na mě tak zlá, jako Hunterova žena. Musy. Není to má nejlepší kámoška, to teda není. Musí, ahoj kámo. Dneska večer to rozjedem, přijdem si fakt na velký prachy. Nech mě ví, to jde. V těch podělaných policajských hadrech pořádnou škváru nevyděláš. Jestli potřebuješ prachy, můžu ti k ním dopomoct, budeš mít po starostech. Jedu v tom od 15. Můžu tě naučit, jak podvádět, ale vážně potřebuju prachy. Musí co nejdřív. Jo, na drogy. Na drogy? Jo, Na drogy? Co je to sakra s tebou? To neudělám, to jde. Nech mě na pokoj. Nech mě na pokoji. Nech mě na pokoji. Jseš podělanej. Nemáš koule na to vzít si, co chceš. Já ti nabízím skvělou podnikatelskou příležitost na zlatým podnose. Chápeš to? Ale když to nejde po dobrým, prostě mi pomůžeš sehnat škváru, ty svině. Přeju si, aby sem přišel Freddy Krueger a uříznul ti tu tvou blbou hlavu a ta, aby se koulela po ulici a přejel ji nákladňák a krev, aby se rozcíkla všude kolem a všichni to viděli. Ty za to stejně nestojíš! Musí? Budu mít potíže? Jsem v maléru? Děláš si srandu? Jsem na tebe hrdý. Jsi hrdý? Jo. Jste na mě hrdý? Vedl jsi skvěle. Nechci, aby lidi říkali, že jsem stalker. Stalker. A nechci, aby říkali, že jsem loser, protože... mi to říkají i mý přátelé. Poslouchej, Musy. To není tvůj přítel, chápeš? Já vím, ale lidi se po mně musí přestat vozit, nebo jim to zarazím. Zarazím jim to. Pane Dunbare, musím vám něco říct. Odpoledne, když jste byl pryč, vběhl na váš pozemek nějaký blázen. Co to povídáte? Musela jsem ho odehnat. Aha. Jste si jistá, že to nebyl zahradník? Nebyl. To jsem poznala hned. Aha. Ale zabralo to na něj. Hej. Co je? Co pak? Jste v pořádku? Hrozně jsem se bála. Celá se třesete. Dobrý? Ano. Promiňte, neměla bych. Vy promiňte, byla to moje chyba. Omlouvám se vám. To nic, ale tohle by se nám nemělo stávat. Jistě.
Doro, Ano, s vaší prací jsem velice spokojený. Z mého domu jste udělala domov. Sakra. Julio! Hej! Poslouchej mě, když s tebou mluvím. Promiňte, pane, poslouchal jsem hudbu, takže jsem... Jasně. Dora tvrdí, že u domu chodil cizí člověk. Znepokojilo jí to, což znepokojuje i mě. Viděl jsi tu někoho cizího? Ne, pane, starám se jen o svoji práci. Jasně. Jen o práci. Dobře. Kdyby se tu poflakoval někdo cizí, přijď mi to říct, rozumíš? Sí. Signore Huntere, když prší, nemůžu to dokončit. Mohl bych jít domů? Jo, jdi domů. Gracias. Pospěš si, máme zpoždění. Myslíš, že ti to dnes bude střílet? Určitě. Fajn, nastup si, sedej. Nečtěte to! Jděte pryč! Nečtěte to! Nečtěte to! Vypadněte! Nečtěte to! Nechte toho! Au! Dost, přestaňte! To není fér! Chci jen... Přestaňte mě tlouct! Proboha, jste v pořádku? Omlouvám se. Moc se omlouvám. Krvácí z nosu. To je zlé, moc zlé. Taky jsem to zažil. Žádná legrace. Ale spraví se to. Stačí vzít ubrousek a nacpat ho do nosu. Žádný laser. Ani alarm. Já jsem v domě Huntera Dunbara. A jo! Nejlepší maska monstra. Nejlepší trik. V domě je zvíře. V domě je zvíře. Pozor, pozor. Už se blížím. You rock my head and you rattle my head. You rock it like I go to bed. Chudák Denny. Tolik peněz a žádná zmrzka. To fakt není dobrý scénář. V tomhle bych hrát neměl. Dva na usnutí, jeden na nespavost. Chudák Dunbar. Neměl by brát léky. Prosím už dost. Máma je unavená. Jsi jak fotbalista s míčem. Máma je unavená a tlustá. Budeme mít děťátko, podívejte. To není vtipný. Vždyť se usmíváš. Je mi horko. Je ti horko? Jo. Ne, nedělej to. Mám hrozný hlad.
Taky mám hlad. Mám hlad a je mi horko. Halo, jsi Je sexy. krásně, ale... Jsi sexy. To nejsem. Jsi sexy, baby. Rozesmál jsem tě. Ty jsi Líbí se mi, když se usmíváš. Přestaň natáčet. Dobře, vypínám kameru. Končíme. Kde seš ty, malej zmetku? Hm? Blazer. Chtěla by to Blazera. Čau. Nejdu do toho. Poslouchej, kdybych měl tak dlouho točit Lán světa od Dannyho, museli by mi to pořádně zaplatit. Tak to je. Tento týden jsem se s ní neviděl. Jo, Brenda je zase na nějakým flámu. Ne, chápu. Hej, měl bys vědět, že jsem zas políbil tu služku, protože jsem idiot. Nevím, kámo. Nějaký magor prej obcházel barák. Jo, ještě to proberem. Zavolej. Máma tě nenutí čistit si zuby? Ani ne. Jak to myslíš? Ne tak jako ty. Včera mi ten tvůj kartáček spadnul na zem. A dělám si srandu. Hele, Danny, pravidla musíš dodržovat, i když tě k tomu máma nenutí. Jasný? Zuby si musíš čistit každý ráno a taky každý večer, to velký kluci dělají. Čistí si zuby a z tebe už je velký kluk, takže to dělej, jasný? Plivni. Proč nepustíš vodu? A co máma? Dobrý. Jo? Vozí tě do školy? Jo. Opravdu? Jo. Fajn. Víš, kdybys cokoliv potřeboval, můžeš mi zavolat. Jo. Kdybys měl nějaký problémy, nebo... Jo. Fajn, mám tě rád. Hezky se vyspí.
ho stačí jen trochu vycítit a napřes rok ho může prodat za. Zajímalo by mě, kolikrát už jsme koupili tentýž. Modlit se má člověk v kostele, ne? No tak. Poslední dobou tě v kostele nevídám. Pochop, proč bych zrovna já měl chodit do kostela? Vzpomínáš si, jak jsme sem jednou ještě jako děti přijeli? Stalo se to tamhle. Skočil jsem před vás zpoza stromu. Dědeček se vylekal, hrozil mi pěstí a volal: chlapče, ty přijdeš do pekla. Pojď dál, krasavče. Vzpomínáš si na to? Ty ses tu tenkrát hrozně bála. Johnny, A bojíš se tu pořád. přestaň, Počkej, myslím to vážně. máš dítě? Ale to je jenom můj malý musí. Škoda. Jdou si pro tebe, Barbaro. Přestaň, jsi hlupák. Jdou si pro tebe, Barbaro. Přestaň, chováš se jako malé dítě. Jdou si pro tebe. Podívej, jeden z nich už se blíží. Uslyší tě. Blíží se. Mizím odtud. Johnny! Můžu pustit hudbu? Líbí se ti Limp Bizkit? Jasně. Dáme si Limp Bizkit? Jo. Jo? Souhlasitý. Svýho času si mi dost poslouchal. No, bože, to je paráda. Fakt bomba. To je ono, chlape. You can't sleep, you're restless and slightly obsessed. Zůstaň tu. Co tady zase děláš? Já jsem jen... Já jsem. Nevyjádřil jsem se minule dost jasně, ty koktavej zmetku. Chceš se dožít zítřka? Ano, pane. Tak se drž dál ode mě i od mýho syna. A už nikdy nestrkej rypák do téhle čtvrti! Rozuměl jsi mi? Ano, pane. Ano, pane. Jestli tě to ještě jednou načapám, osobně ti narvu svojí brokovnici tak hluboko do prdele, že budeš po zbytek života srát kulky a krev! Rozuměl jsi mi? Tak to zopakuj! Zopakuj mi to! Budu srát kulky. Ne, ty idiote! Řekni, že už jsem nikdy nepáchneš! Řekni to! Řekni to! Už jsem nikdy nepáchnu. To si piš, že už sem nepáchneš! Nikdy! Vrať se tam, kam patříš, ty stalkere! Nejsem žádný stalker!
Jsem v pořádku? Jsem v pořádku? On je všechno, já nejsem nic. Tak já vám něco řeknu, pane Dambáre, pane Bambále. Neděláte správná rozhodnutí. Vlak duchu je šíleně stupidní. Hrozně stupidní. A kdo vám po celou tu dobu fandil? Já! To já! To je zlý sen. Tohle je pitová noční můra. Ne! Tohle není v pořádku! Tohle není v pořádku! Nejste dobrý. Je to podvod! To vůbec nemáš strach z jejich pomsty? Pomsta je moje druhý jméno. Pořád jen předstíráš, nic jiného neumíš. To dokáže každý. To dokáže každý! Pohled mě, Riko. Musí otevři. Vím, že tam jsi. Vypadáš příšerně. Smrdíš benzínem. Takže ty jsi použil tu apku, abys navštívil svý přátele? O čem to mluvíš? Jak tě napadlo zveřejňovat svý zločinný aktivity na sociálních sítích? Pusinkuješ tady spícího Huntera Dunbara? Tobě už doopravdy hráblo. Kdybych ty fotky ukázala Poldu, máš problém. Nedělej to. Nedělej to. Ale ty se před ničím nezastavíš. Neposloucháš mě a nedodržuješ pravidla. Dej mi mobil. Ne. Dej mi mobil. Ne. Dej mi mobil, Musi. Ne. Dej ho sem, nebo s tebou končím. Jasný? Už žádný půjčování, žádný rady. Takhle to chceš? Ztratit nejlepší kámošku, jedinou kámošku, kterou máš? Jsi zlá! Jsi zlá! Tak jo, končíš-li jo? Podívej, bloknu tě. Už se na mou stránku nedostaneš. A teď běž, vypadni odsud. Jen se tě snažím chránit. Sakra, co se děje? Co se to děje?
Pomoc! Pomoc! Ty zasraný idiote. Zasraný idiote. Ty psychopatický stalkere. Podělaný. Pomoc! Napálil jsem vás. Hra skončila. Pomoc! Sakra! Počkej! Stoj! Poslouchej mě! Stoj! Hej! Ne! Napálil jsem Huntera! Jsem prvotřídní herec! Přeskočilo mu. Vy jste taky dobrý. Sedlo vám to, opravdu. Byl jste lepší než Jamie Lee Curtisová. Tak jo. Neřízl jsem vás? Proboha. To je zlé. To se nemělo stát. Tohle se přehnal! Hned mě pusť! Co po mně chceš? Proč jste pořád tak naštvaný? No proč? To já bych se měl zlobit na vás. Proč mě pořád tak řešíš? Protože vás mám rád. Mám vás rád. A viděl jsem všechny vaše filmy. A mám vaše filmy rád a myslím, že jste nejlepší. Odvaž mě, ty blbý hovado! Odvaž mě! Přestaňte na mě být tak zlý! Už dost! Chápu. Chceš svých 15 minut slávy, ha? Bejt hrdina večerních zpráv. Budou tě nazývat zrůdou. Co je v té tašce? Huntere, buďte trpěliví. Je to překvapení. Tak jo, připraven? Blonďáček. Co prdele? Blonďáček. Ne, počkej! Nezapaluj mě! Dost! Hej! Není tam benzín, je to jenom voda. Nechci vám zapálit dům, buďte v klidu. No tak. Promiň, že jsem byl zlej. Jste ten nejzlejší člověk, jakého znám. Vynahradím ti to. Podepíšu ti, co budeš chtít. Mám tu i obřadní dýku z hladových. Přinesu ti a rovnou ti ji podepíšu. Vy mě vážně máte za pitomce. Ne, nemám tě za pitomce. Ale máte. Ne, nemám. Vím, co si o mě myslíte. Co? Přece, že jsem stalker. Ale ano. Jenže já chodím na všechny vaše filmy. I na ty mizerné. Musíš pochopit jednu věc. Ty jsi ten, kdo má v tomhle vztahu navrch. Jsi fanoušek, bez tebe nejsem nic. Zopakujte to. Co? To, co jste teď řekl. Ty jsi fanoušek. Bez tebe nejsem nic. Nemáte hlad? Já ano. Zůstaňte. Nehýbat. Do hajzlu. Nejenže můz zašel příliš daleko. On za sebou navíc spálil mosty. Upřímně, taky bych měla nahnáno. Chudák musí. Ahoj. Pojď se. Podepíšu se ti. Mus. Že ano? Pro? Mus. S láskou? Hunter. Dunbar.
Barbaro? O, Barbaro. Jdou si pro tebe, Barbaro. Barbaro. Jdou si pro tebe, Barbaro. Jdou si pro tebe, Barbaro. No co živlých mrtvol. Jak to, že to neznáte? Mám pocit, že o hororech nevíte vůbec nic. Promiň, že jsem tě zklamal. Tohle... Sice není špatné, ale není to mlz. Danny vás bude nenávidět. Mýho syna vynech, jasný. V mrazáku nemáte jedinou zmrzlinu. Zapracuju na tom. No, tak schválně. Zkuste to, ochutnejte, ochutnejte. Vidíte? Vidíte? Ano, není to sladké. Není to mlz. Není to mlz. On potřebuje různé dobroty a dívat se na horory. To si bude pamatovat. Koupím zmrzlinu. Stačí? Koupím ji. Půjdu ji koupit hned teď, když mě rozvážeš. To nemůžu. Proč bys nemohl? Dostal byste mě do maléru. Ne? Neublížíte mi? Ne, jistě, že ne. Vím, že jsi dobrý chlap. Připadám ti zlej a vzteklej. Mám prostě strach, víš, mám hrozný strach. A vím, že ty taky. Máš strach? Rád bys odešel, viď? To nic, kámo. To nic. Neměl bych to dělat. Vyslechni mě. Ano? Když mě pustíš, slibuju, ne, já přísahám Bohu, že nezavolám policii. To je slib, který ti teď dávám. Bez poldu? Bez poldu. Bez poldu. A co víc, podepíšu ti, co budeš chtít. Kdykoliv budeš chtít. Po zbytek života, to je můj další slib. To je můj doživotní závazek tobě. Autogram? Věrnému fandovi. Autogram? Bude i s věnováním? Protože všechno na eBay je lež. Je to podvod. Přesně. Že? Jsi piš. Jsi chytrej. Jsi fakt chytrej. Všechno ti podepíšu i s věnováním. Jak se jmenuješ? Mus. Řekl jsi Mus? Mus. Dobře, Musi. Všechny autogramy budou s osobním věnováním tobě, Musi. Opravdu? Synovi neubližuj. Co prosím? Co? Já bych nikdy tvému synovi neublížil! Nikdy! Proč to vůbec říkáš? Odvaž mě, prosím. Jsem herec, jak víš. A herci používají techniku zvanou vizualizace. Co je to? Co je to? Něco si představuješ. Chceš si to zkusit se mnou? Tak dobře, pojď sem. Klekni si a uvolni se. Svěž ramena, relaxuj. Musíš se cítit pohodlně. Uvolni se. Teď se zhluboka nadechni. Jo. No a teď si představuj sebe a mě. Nás dva? Jo, už nás vidíš? Vidím. Fajn.
První věc, co musíme udělat, je vyměnit tyhle špinavý hadry. Musíme je sundat, jsou spocený, od krve a mokrý. Oblečem se do něčeho čistého, kámo. Budeme jako ze škatulky. Musíme vypadat dobře, aby jsme mohli vyrazit do města. Do jednoho z těch hollywoodských Nobel podniků. Musa and Franks? Musa and Franks? Půjdeme tam? Kam budeš chtít? Kam budeš chtít? Zavolám manažerovi a on nám rezervuje stůl. A po jídle si dáme kopec čokoládový zmrzliny. Jahodovou, chci jahodovou. Jo, dáme si jahodovou. Musí jasně. A potom se vrátíme sem ke mně a pustíme si pár mých akčňáků na velký HD televizi. Jo, je to dobrý nápad. Mám vás rád. Jo, Mám vás rád. Ty a já. Naše akční filmy. A k tomu jahodová zmrzlina, co? Jenom ty a já, kámo. No jo, ale napřed musíme odvázat ty provazy, víš? Jo. Dobře. Fajn. Dobře. Počkej, až uvidíš tu sbírku. Jo? Páni. Umíš dělat parádní uzly. Kdo tě to naučil? YouTube. YouTube? Tam je všechno. Všechny druhy uzlů. Lodní, sudový. Podej mi ruku. Nemůžeš odejít, Musy. Bez tebe nejsem nic. Já jen mám rád vaše filmy.
animali sono terribili. No, sono solo appena... Come si dice la parola? Selfie, apúrate. Selfie. Ah, qué bueno. Oh, me disgusto, me disculpa. Estamos en Hollywood, amigo. A sakra. Proboha, co se ti stalo? Neboj, to bude dobrý. Přivolám ti pomoc, jsem u tebe, ano? A Hunter je herec. Bože, prosím, Bože. A taky bojovník. Větší starosti mi dělá Dora. Já vím. Mus přišel o ruku a o oko. To bude v pořádku, neboj se. Ale nakonec to vnímal spíš jako poctu. Co tam je? Bez brýlí na to nevidím. Co je tam napsáno? Je tady Louise Fletcherová. Louise Fletcherová není dobrá zdravotní sestra. Ne. Vážně není. Ne, to není. Ne. Nejsem žádný stalker! českém znění Petr Rychlý, Jiří Krejčí, Helena Němcová, Petr Neskusil, Jana Mařasová, Jakub Sajc, Pavel Dittert, Zuzana Hikišová, Bohdan Tuma, Pavlína Dittertová, Zbyšek Pantůček, Dana Černá, Zdeněk Mahdal,
Klára Sochorová a další. Překlad Robert Hájek. Dialogy Pavlína Kostková. Zvuk Antonín Němec. Režie inženýr Jiří Brouzdal. Připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2020.